You know, it was a very tough game. It's very obviously disappointing. You look at the score, and they really took it to us. Their inside running game with their quarterback, you got to hand it to him. He ran right over us and right past us. So I'm glad to see he got the MVP. We had a great season. I'm really proud of our guys. It hurts to end this way, but this gives us something to work for, some motivation, and like I've said all year, mistakes. We got to clean up mistakes. We got to get better at what we're not good at and continue with what we are good at. But I'm very proud of our team to make it this big of a turnaround from a 4-4 to 11-1 is a big jump, and I'm really proud of our squad. Těch myšlenek je strašně moc. Určitě první věc je strašná radost, možná dojetí, a hlavně úleva. To ví každý head coach, coach, že když se stane tohle, tak ta největší emoce u kouče je úleva. Takže asi tohle, ale jinak je tady obrovská hrdost na moje hráče. Hráli dneska fantasticky. Dneska to nebylo vůbec o trenérech, dneska to bylo o nich. A oni ukázali, že dospěli a že jsou nejlepší hráči v České lize. A my jsme měli obrovský dva kritický momenty. Jeden byl fumble Patrika Blackwooda, druhý byl interception Honzy Dundáčka na Vojtu Mašitu. Ještě to bylo relativně blízko naší endzony, takže to byly taky dva kritické momenty, které jako nás trošku posílali dolů, ale jak říkám, já dneska nemůžu vlastně vytknout vůbec nic, protože i přesto, že se nám staly takovéhle dvě tragédie, tak kluci prostě do toho šlapali od začátku až do konce a já nemám jedinou výtku. Prostě chyby se stávají, se dneska nějaký natropili, ale přesto to štěstí bylo na naší straně, takže já s tím vývojem zápasu asi byl očekávaný, že se budeme tahat, ale jak říkám, absolutorium mým klukům.